Jedním z takových hodně známých, ale také už i mnohokrát vyvracených mýtů k Bílé hoře je představa o tom, jak u zdi obory Hvězda bojovali a do posledního muže padli Moravané. Tento mýtus vznikl už v 17. století. Jeho autorem je barokní historik Tomáš Pešina z Čechorodu, který zpracovával moravské dějiny a do těch moravských dějin potřeboval nějaké statečné hrdinné Moravany, potřeboval tam nějaký příběh. Sáhl pro tento účel také do vlastně tábora ideových nepřátel, protože on byl katolický kněz a tam si našel právě zmínku nebo publikoval zmínku o tom, jak na Bílé hoře ti Moravané statečně odolávali, vlastně jediní v tom stavovském vojsku nepodlehli té panice a útěku. Bohužel situace je úplně jiná. Na Bílé hoře skutečně bojovalo na samém konci bitvy v poměrně bezvýchodné situaci vojsko. Ovšem bylo to vojsko sice najaté moravskými stavy, ale vojsko žoldnéřské. Profesionální vojáci, žoldnéři z celé Evropy. Není pravda, že by to vojsko tím chtělo dosvědčit nějakou extrémní příchylnost k věci českých stavů. Vůbec ne. Byli to profesionálové, dostali se do velmi obtížné vojenské situace a tak prostě bojovali, ale také se včas vzdali. To znamená, žádné hromady mrtvých Moravanů tam nebyly a současně to byli profesionálové, kteří bez problémů mohli přestoupit do císařské armády. Jejich velitel Jindřich hrabě Šlik skutečně přestoupil k císaři a v té císařské armádě dosáhl obrovské kariéry. On se stal polním maršálkem a ke konci života dokonce prezidentem dvorské válečné rady. To znamená v podstatě něco, jako dneska je ministr národní obrany nebo náčelník generálního štábu. Takže Moravané na Bílé hoře, ano, konec konců byli tam Češi, byli tam i Uhři, byli tam příslušníci různých národů. Ale moravští jonáci, kteří by tam bojovali za věc českých stavů a položili za ní svůj život, tak to určitě ne.